No, zůstal. A byl tady ještě, když jste se vrátila z lesa z toho rande? Byl. Měl už něco vypito, co? Here we go, boy. No, byl už dost vypnutý, když přišel. Když jsem ho vyhazovala s upapek nohama. A vy jste ho vyhodila kdy? Myslím, ještě nebyly 3 měsíce. Bydlí v Loučné. Myslíte, že se vracel autobusem? Hledat pešky, v neděli jezdí autobus až 5, to se spíš coural s krátkou přes les. Smrková! Kdo je tam? Aha, loni. Taky? Vyšetřovali jste to? Jo, dobře. Dobře, kdyby něco ještě zavolám. Konec. Mám pro vás novinu. Já taky. Chtěl jste informace o Vavrochovi. Třikrát přepadení. Každý má kusy. Tady tu. Vyhlášení jsou z VV Smrková, z Loňska. Jedno je z Borova. Poprvé napad 10letého chlapce, že mu nechtěl půjčit v penězách. Druhýho zranil kvůli penězům. Třetího pobodal nožem v pobilství. Ještě něco. Z domova mládeže utek 3krát, strkali ho z ústavu do ústavu, ale k ničemu to nedalo. Rodiče se k němu vůbec nehlásili. S mistrem. Na to jsem se vás neptal. No, řekni především, že toho cikánského kluka nemohl podělat nikdo jiný než já. Jsem toho měl plný zuby. You're okay. You're okay. Se flákal. Go. Zajímavý ovšem je, že ta cikáně běhalo po lese zrovna, když jste se tudy flákal i vy. Z hospody s Kratkou lesem do Loučný a ke všemu opilý. No, já jsem vůbec neviděl. Když jste byl naposled v Panský Stodole? Co? Tam jsem nebyl. Nebyl. You're good, boy. You're good. Byla ve Stodole. Jsou na ně vaše otisky prstů. To jsem tam byl, když jsem neměl kde spát. Ale jenom 2 dny. Byl jste tam taky v pondělí. No, tak to asi sotva. Jsem tam byl naposled někdy na jaře. No tak vidíte, pane Vavroch. What a boy you are. Jak vám můžu věřit? Napřed Okay, tvrdíte, partner. že jste neviděl malýho cikána, pak, že jste nebyl ve Stodole a teď se zase přiznáváte. Jsem nic nepřiznal. Ale vy nějakko nejste. Jednoho chlapce jste pobodal, jinýho zmlátil. Jsem mě smál. Snad křičeli, ne? Dneska jsem vás viděl. Mrzačíte malý kluky. Po každým něco seberete. Na co ty se repetičky schováváte doma? To si s tím hrajete, nebo co? No co s tím děláte? Nic. Borované. Trochu jsem pil. Trochu. Ve Stodole si taky byl, tak se saklo přiznej. Viděl jsi, že má malý otradovec pilku, tak si šel po ně. To není pravda. Já jsem nic neudělal, no na mou duši, co po mně chcete? Proč ty díry na ženu? Kdo to je? Máma. Ještě učila chodit. Chloe. Předni si.
chtěli všecko. Domov, hračky, rodiče. Ty jenom na dávky. Chtěl si být sám. Tak si se lepil na malý kluky. Ale oni tě taky nechtěli. Proto si se jim začal mstít. Proč bych to dělal? Proč? All right. Byl si My je, boy. bral si jim hračky. Oni křičeli a to si chtěl slyšet. To jo, ale... Pak si začal bodat nožem, až si uviděl krev. To ti dělalo dobře. Dokonce tě to vzrušovalo. Proč se nepřiznáš? Proč se nepřiznáš? Co mi to Dělal říká? si to jednou, pak už ti to nedalo pokoj. Chtěl si vidět krev. Chtěl si vidět krev. Nezapírej. Chtěl si vidět krev, pořád víc krve. Napřed si to zkoušel nožem, pak pilkou a pořád malý kluky. Přiznej se. Bylo to tak? Není pravda. Já kdybych byl svatý, tak jsem pro každýho svině spolepšil. Pro vás taky. Je mi líto, že vás obtěžuju tak pozdě v noci, pane doktore, ale je to důležitý. To je v pořádku. Tady. Vavroch Antonín. Před měsícem jsem mu dával protitetanovou injekci. Záznam z psychiatrie tady nemám. Tak ho tam pošel. Zkuste to. Možná, že to všechno u něj důsledek deprivačního syndromu. Nedostatek lásky, nikdo mu neudělá radost, zůstal cítově chladný a hojí si komplexy na slabších. Pedofilní se místo. To bych si netroufal tvrdit. A s tou homosexualitou bych taky nepospíchal. Proč myslíte? Při útěku z domova mládeže se tehdy zaplet s nějakou prostitutkou. Z té nákazy jsem ho dokonce kurýroval. Že někdo nevinnej by vlastně mělo být hezčí zjištění než naopak. Jenže neprokriminal. Jsou mi malý, no. Ukaž. Sundej to. Ale nemyslí si, že máš vyhrát. Čím dřív se přiznáš, tím líp. Tak znovu, kde se do pondělí dopoledne. Welcome back, sir. Když se vám to I všechno intercepted. řekl. Za chvíli bude ráno. Nothing quite like wearing your best Já day's mám work. čas. No. Sold. Dubá. Praha? Ano. Cože, Fojtová? Thanks for your time. Když se to stalo? V noci na dnešní. Přišli na to lidi v baráku. Museli jsme vyrazit dveře, zavřela zevnitř a klíč nechala v zámku. Matching sets of clothes made right here. Stopy násilí žádné. Poloha těla normální. Pustila plyn a šla si lehnout.